Čau, já bych vás chtěl pozvat za kapelu Zakázaný ovoce. Čau, a já bych vás chtěl pozvat za kapelu Jaksi Taxi na koncert, který bude 19. června od 6. v Pražský Stromovce, kde zahrajeme staré věci, nové věci z nově připravovaného alba. Zahrajou tam s námi taky kapela Reckless a kapela Rozumy a taky náš bývalý kytarista Štěpán Soukup, se kterým si po dlouhé době zahrajeme písničku Alkoholka, takže přijďte, bude to jedinečný zážitek, těšíme se na vás. Čau! Představ si svět, jak ho chtěl.